Byla jste členkou TKSČ z jakého důvodu? No, protože jsem pocházela z rodiny levicových intelektuálů už z první republiky a bylo dost dobře vyloučené po skončení války, když vlastně začala pracovat v lidech taková silná naděje na velikou sociální změnu v uspořádání společnosti, tak bylo pro mě naprosto vyloučené, abych se vymkla z rodinného vlivu a do strany nevstoupila. Bylo mi tenkrát 16 let. A pak jste z ní vystoupila. Proč? Vystoupila jsem z ní v roce 70, kdy po takových těch vybičovaných nadějích v 68. roce, že se změní poměry k větší volnosti a k demokratizaci, když celé to hnutí 68. roku skončilo okupací vojenskou, tak bylo naprosto jasné, že skončily i ty naděje dokonce až z toho 45. roku, takže jsem ze strany vystoupila. A pak jste se ocitla na seznamu zakázaných autorů. Mělo to vliv na vaši tvorbu? Nebo? No, to musím vaši otázku trochu pootočit, protože to, že jsem byla zakázaná, na to měla vliv moje tvorba a ne ten zákaz na mou tvorbu. Takže já jsem v 60. letech vydala několik románů, dva z toho byly zakázány, šly celá vydání do stoupy, natočili jsme film podle mého románu, ten šel do, no prostě ho nikdy nevysílali až do 89. roku. Takže jsem vlastně neměla důvod cokoliv měnit, psala jsem tak, jako jsem psala vždycky. Takže a jakou ze svých knížek považujete za svůj nejpovedenější, nebo si nejvíce vážíte? No, slovo nejpovedenější to by měli posuzovat spíš literární kritici nebo vaše paní profesorka nebo čtenáři. To já tohle jako nedovedu posoudit. Já svoje knihy rozlišuju podle toho, kolik mi dali práce a jak dalece jsem sama s nima spokojená, jak jsou udělané, jak jsou promyšlené, jaká mají témata. Takže takový jako nejvýraznější román z 80. let je o Janu Husovi. Je to, říkám, román, to znamená literární dílo, ale vychází přísně z pramenů, z dobových pramenů a z historické reality, takže mu literární kritika začala říkat román pravda. Takže já si myslím, že ten Jan Hus, že to je taková nejvýraznější knížka, která mi dala nejvíc práce a měla vlastně největší ohlas ve veřejnosti. Takže podle které se teď natáčí třídílný film. Jo, takže jste teda jakoby ráda, že se to podle mě natáčí teďka ten film. No ráda, já jsem šťastná, že se nám podařilo ten film prosadit, jeho výrobu, jeho podobu a že všechno šťastně skončilo, že s výročím upálení, že ten film je hotový, že bude mít v České televizi premiéru. A pak jste byla vězněna. Proč vás vlastně uvěznili? Za knížku. Tady vaše otázka sedí. No. Za knížku, no. Udělala jsem takovou knížku rozhovorů asi se 14 ženami, které se nějakým aktivním způsobem podílely na opoziční činnosti, zejména tedy v Chartě 77 a ta knížka vyšla v zahraničí, samozřejmě nepovolená našimi úřady, vyšla tam tajně a jako soud usoudil a policie usoudila, že to škodí režimu, ale nebyla jsem odsouzená, ano, byla jsem jenom rok ve vyšetřovací vazbě. A z jakého důvodu jste podepsala tu chartu 77? No, já jsem ji v první vlně neponepsala, věděla jsem o ní, ale nepodepsala jsem ji a rozčílilo mě až potom, když jsem slyšela, jak mý známí a přátelé jsou vyhazováni ze zaměstnání, jak je tahají po nocích na policii, do Ruzyně a jak celý ten zátah na ty signatáře charty byl takový jako masivní a surový,
Takže to už pak nešlo to nepodepsat a nepřidat se k ním jako vlastně na protest proti tomu pronásledování. A jak jste potom prožívala rok 89? No, já jsem byla dost aktivní jako v té opoziční činnosti. V 85. roce jsem byla mluvčí charty 77, takže jsem byla včleněná do všemožných jako aktivit. Psala jsem taky, podílela jsem se na rozmnožování knížek svých kolegů, na jejich posílání do zahraničí. A bylo potom přirozené, že když došlo k převratu, tak s těmihle lidmi, se kterými jsem strávila vlastně celých těch, já nevím, 20 nebo 10 let, že jsem potom byla v Občanském fóru a z Občanské fóru jsem kandidovala do parlamentu. Ten jiný způsob, jak jsem dostávat knížky, bylo tajné posílání různými auty, která měla dvě stěny, mezi těmi stěnami se vozila korespondence a i ta vydání knížek. A nás vlastně, když nás zavírali, tak nás odhalili právě tím, že na hranicích se dostali do mezi ty dvě stěny a našli tam naše knížky a naší korespondenci, takže měli prostě doklad o tom jak se sem ty knížky dopravují a že se to týká právě nás. Takže to byl zase jiný způsob a jenom jednou se stalo tohle, že nějaký konfident prostě, který tady tu zásilku očekával, tak vlastně byl spolupracovník Státní bezpečnosti a ten automobil odhalil. A tak jestli byste nám mohla říct, jaké to bylo, když jste byl vlastně v tom hledáčku za tý... No, mluvčí charty byl, my jsme byli sledováni jako ta určitá skupina lidí, jsme si mohli být vědomi toho, že máme odposlouchávané byty, odposlouchávané telefony, nemohli jsme tak volně prostě telefonovat třeba do zahraničí, hledali jsme různý způsoby, jak přes poštu nebo přes někoho se dovolat ven. Měli jsme hlídanou poštu, určitě nám otvírali dopisy, pokud nám některé dopisy vůbec nezabavily. A když jsem dělala mluvčí charty, tak jsem vlastně byla sledovaná soustavně. A nejenom tedy, že za mnou jezdilo policejní auto s tajnýma jako policistama, ale docházelo k takovým jako docela směšným situacím. My jsme měli chalupu u Písku, v takové vesnici nad Pískem a já jsem v létě byla tam a v zimě v Praze. A takže když jsem dělala mluvčí, tak proti naší chalupě na protější stráně stálo celodenně a celonočně auto se Státní bezpečností, který hlídalo, kam jdu, s kým mluvím, kdo jde k nám. A protože v Písku se nic neutají, na malém městě se neutají vůbec nic, tak jezdili písečtí obyvatelé kolem naší chalupy a fotografovali si tam ty stepáky, kdo sedí. Bylo horko, musela jim být prostě jako úplně nepříčetné vedro, jim muselo být, tak seděli bez bot, s holýma nohama, vystrčenýma takhle z okýnek toho auta. Takže to jako, ne vždycky to bylo takhle veselé, ale prostě ta sledovanost byla absolutní a úžasná. Hallelujah.